Vážení přátelé, vítejte na nejvyšším mrakodrapu nad naší planetě. Burj Khalifa. 823 metrů nad zemí. My se nacházíme ve 124. patře. Z těch pater je tady 165. Tak? Že takhle vypadá vůbec. Thank you. Yeah, thank you. You want one as well? I can. Trošku se mi motá hlava, protože v takovýhle vejce jsem v životě nebyl. Takhle vypadá to okolí toho Dubaje. No, čekali jsme ve frontě asi 40, hodinu ve frontě vůbec toho výtahu, jo? Ale za to stojí, protože já nevím, jak to vidíte vy, ale to jsou záběry teda neskutečný, vlastně na ten Dubaj, to je prostě úžasný. Sempre surge.